Ľubomír Uhlík, televízia JOJ. Seriál Prázdniny patrí v našej televízii k najobľúbenejším. A to hovorím aj o zamestnancoch a ľuďoch, ktorí sa na ňom akokoľvek podieľajú. Prázdniny totiž nie sú zábavné len na obrazovke, ale aj pri samotnom nakrúcaní. Či si to užívajú aj samotní herci? To zistíme teraz. V štúdiu je Tomáš Matonoha alias Laco Lehocký. No tak vítajte. Dobrý deň. Vlastne musím začať hneď tým, či si to naozaj užívate. Teraz prichádza druhá séria, to ste mali veľkú možnosť vycúvať. Mohli ste povedať, že nejakého Shakespearea chcete nacvičiť. To jsem samozřejmě říct mohl, ale nikdo mi ho nenabídl a já se jako, mám takový jako, ne jako pravidlo, ale já vždycky mám jako, že když jsou jako divadelní prázdniny, tak by měly být divadelní prázdniny, takže já jsem dostal několikrát nabídku na Shakespeareovské slavnosti, ale vždycky jsem si řekl, počkám si hezky jako na novou sezónu, což ale samozřejmě neplatí o natáčení. Ale ty prázdniny jsou taká, že jste vůbec neuvažovali, že chceli jste jít do té druhé série, dělej do toho? Samozřejmě. To jako bylo jako jasný, poněvadž si myslím, že ten seriál nejen, že se nějakým způsobem povedl, že se líbí i divákům, ale myslím si, že se vytvořil poměrně dost takový pěkný komorní sehraný jako štáb, nejen vlastně herců, ale vlastně i celého jako štábu, takže si myslím, že tam si nedokážu představit, že by to někdo odmítl tu druhou sérii. My už vidíme vlastně ukážky z těch nových 10 částí a toto je například velké překvapení, lebo k dětskám jste dostali jedno mini dieťa na pľac. Ano, ano, má šťastné číslo 13 jako v seznamu, Jakubko Oskar, no, tak to... Aké je to nahrávanie s tými deťmi, alebo nakrúcanie, to vraj nie je medzi hercami akože veľmi obľúbené, tu to nekazia tie deti na pľaci? Já si myslím, že se stala jedna jako zásadní věc, že nejen, že jsou jakoby o rok jako starší, to znamená, že jsou jako ne, jako, nechci říct jako zkušenější, ale nějak se jim to jakoby uleželo a po tom roce si myslím, že to natáčení jako bylo s nima jako mnohem jakoby jednodušší. Najednou už si to tak nějak jako uvědomili, získali jakoby obrovský jakoby zkušenosti, věděli, co se děje, jak to vlastně probíhá, proč se zkouší obraz, že se musí jako fixovat věci, aby je opakovali stejně. Takže si myslím, že z tohoto hlediska tam u těch dětí byl jako obrovský jako pokrok k lepšímu, ta druhé série. Laco Lehocký, ten seriálový, dostal velkého kamaráta, rodáka českého a pokud vím, tak je to aj v reálnom životě přijatel Pavel Liška. Musím povedať, že jeden z mojich najobľúbenejších hercov. Áno, přijde, myslím, v 6. dílu přijde, jestli sa nemýlím. A vy ste ho zlomili, alebo ta ponuka pre Lišku išla mimo vás? To šlo mimo mě, tam jenom vlastně scenáristi se mě zeptali, jestli si myslím, že kdyby mu nabídli tu roli, jestli by ji vzal, než ji začnou, že mají jako nějakou představu nějaké takové postavy, že se zjeví jako můj bratr z ničeho nic. Na Mijavě, ano, to je on. A já jsem si řekl, jako, že určitě, nebo řekl jsem jim, že si myslím, že ať to určitě zkusej a oslovili ho a točí to. Zhodou okolností bylo strašně zajímavé, že v době, kdy vlastně Pavel s náma točil, tak se objevil jako film český, Špunti na vodě, který je v něčem jakoby podobný, kde on taky hraje jako jedno ze tří tátů, kteří berou děti, ale tentokrát na vodu. A to má nějaké dieťa, nemá, ne? Nějaké dieťa, ten Liška v seriáli? Kdo? Ten Pavel Liška, má tam nejaké dieťa? Nemá. Ne, to má tam iba bez dieťa. Je to len či nedoniesa nejaké dieťa? Nie, nie, zatiaľ dúfam, že nie, tých detí je tam viac ako dosť. Veľký priestor dostávajú už aj baby, teda herečky, ženy, partnerky, lebo predtým to bolo skôr také, že o vás, vy ste s tými deťmi boli, a pokiaľ viem, v tých nových 10 častiach, tam už sa bez tých žien až tak nezaobídete. Ja si myslím, že oni mieli taký prostor akorát, že nebyli na Mijavie, že mieli akoby svoju linku Bratislavy a teda ten seriál je trošku iný v tom, že podstatnou část, ne teda celý seriál, ale podstatnou část, nebo jako velkou část tráví jakoby s náma. Že tam jako původně tam jedou s náma. Potom se to samozřejmě zlomí, tam nebudu prozrazovat jak a kdy, ale tentokrát tam jako několik dílů tráví jako na Mijavě taky. Když jsme se rozprávali s lidmi zo štábu, kteří to připravují, oni hovorili, že přibudly mnohé také, že adrenalinovější, akčnější scény. No já si myslím, že to bylo akční předtím, i ta první série. Spíš si myslím, že samozřejmě, aby to mělo nějakou dynamiku nebo nějakou atraktivitu, tak je tam výlet na kole, je tam samozřejmě, což asi možná je vidět v ukázkách,
že i máme jako dovádění na vodě, jako zase nějaké závody. V posledním díle nás tam honí v kukuřici, takže spíš jde o to, aby v zásadě to nebyl takový ten seriál, že se jako povídá, co by se mohlo stát, ale že se opravdu v tom seriálu něco konkrétního děje. Keď ste nakrúcali na vode, ja si pamätám, v tej prvej sérii boli slávne tie preteky na kárach. Áno. Tá voda, nebolo to ešte adrenalinovejšie? Predsa len sú tam decka. Naopak, ako... to bolo mnohem pomalejšie. Ja viem, že je to pomalšie tam, na vode. Tam, ale... musela, tam si myslím, že sa to strie musí naopak ako zrychlovať, poniemať. Priznajme si tí plavidla, ktorý ako samozrejme sme si akože vyrobili my, dělali to samozrejme rekvizitáři, tak ako nebyli zas tak moc rychlí. Naopak si myslím, že to bolo ako, myslím, že nás aj museli i táhať na leň, aby se to vůbec rozjelo. Takže v tomhle směru, ale jako divák uvidí samozřejmě nějak, už tu atraktivní, nějakou zrychlenou, akčnější verzi. To ty motokáry jako v té první sérii jako opravdu jeli tak rychle, jak jedou. Ty trochu potřebovali zpomalit. Ale dobré, no. Velmi pěkně děkujem, víc neprezradíme. Myslím, o dva týdny, jak se nemýlím, to odštartuje na našich obrazovkách, tak se velmi těšíme. Dobře, tak jo. Děkujeme.